kontrolou, že jak ti poklepu na rameno, musíš ukázat. Takže zdá se ti ta voda žlutá? Ne, nic. Nic, dobrý. Chceš tam savo? Ne. Tak já jsem připraven. Máš stopky, Milane? Nemám. Nemáš? Ale mě to tady přesně ukazuje čas, takže jo. Takže můžeš jít na to, no. Tak 3, 2, 1, start. Kdyby ti něco kopalo do břicha, jo, tak je to... Co je? Na teď do nosu. Tak, utři se. Tam ještě budou tvoji kamarádi, tak já jim oznámím tvůj výkon. 23 kamaráde. Ne, musíme to trošku natáhnout, musíme říct, jakože... Musíme to trošku...